Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Sim MHD Simulator. Ono momentálně v době, když toto natáčím, tak v Simtu neprobíhá žádná nová výluka. Jde spíš o to, že tohle je předělání původního videa, protože jsem i díky jednomu z vás vlastně zjistil, že u videa z autobusové linky NC mám ze 44 minut 40 minut úplně posunutý zvuk, úplně katastrofálně. Není to vůbec teda to, co bych si přál vidět. Takže to jdeme natočit trošičku znova. Takže si dáme na linku na NC, to už máme. Pojedeme opět s kloubovým Ivekem. S Karosou by to bylo takové. Říkám, chci to udělat remake, takže jo, jdeme na to znova. Jinak jako vždy chci vám poděkovat za veškerou podporu, za lajky, za komentáře, moc si toho vážím, jsem rád, že sledujete a já doufám, že jsem u tohle vychytal dobře zvuk, aby hra příliš neřvala. To je stále platí, že u té léry si nemůžete nastavit bohužel samostatně zvuk. Takže si to ještě stlumím, protože mi to jinak bude řvát do sluchátek. Tohle slumování zvuku teda neovlivňuje to, co program nahrává, jo, takže to, že to ve sluchátkách teďka slyším jedním způsobem, neznamená, že to tak slyšíte i ve videu. Prožneme si. Zapneme navigaci. A máme 3 minuty do odjezdu. Zaradíme si dopředu. Jenom jak se udržilo. Ne, to je jeden flinker. Říkám, chvilku jsem to nehrál, autobusy respektive vůbec. Erkem. Jo, tady ten vlastně nemá ještě funkční kabinu. Zapl bych si ty zrcátka, kdybych ovšem věděl, že to nebude brát FPS jako blázen. Taky budu doufat, že hra mezi se jako nerozhodne i během jízdy spadnou. Zóna. Stojíme krásně v zastávce. Já myslím, že jo. Říkám, o tu jsem teď dlouho nejel, stavěl jsem si párkrát tramvaje v rámci toho, abych si procvičil. No, procvičil, abych si prostě jen tak zajezdil, protože byť momentálně stále ještě dělám, v době, když tohle vychází, vlastně dělám kurz, dneska mám 15. tak doteď jsem měl jenom jednu jízdu, bohužel. Trošku v částečném úvazku ten rozvrh je udělaný, takže prostě to musí se natáhnout, bohužel. Já jsem si zatím zajezdil reálně jenom jednou, zatím jenom na simulátoru, ale to je takové, když už si zajedete tu reálnou jízdu, tak na ten simulátor už člověk nechce. Takže jsem si tady jezdil tramvaje právě jen tak pro potěšení. Ale na autobus jsem teď ani na autobus ani trolejbus jsem teď vlastně nejel, no, skoro vůbec. Respektive určitě vůbec. Jinak jdem teda s vozem, stejně jak, jak předtím tu NCčku, teda ona už teďka v době vydání tohle videa by už nemělo to video být na kanále, už by mělo být smazáno. Takže co jdem s vozem, to si vlastně můžete přečíst v popisku videa, nicméně to. Jo, teď nevím, jestli i... No je to Iveco prostě, jaké. Myslím teda, doufám, že teď neplacám blbost. Čekáme do odjezdu, ono správně totiž, když si vezmu zaplatit třeba v dopravním podniku Ostrava, nesmíte odjet ani o vteřinku déle, dříve teda, ne déle.
Déle počkat můžete, to ano, ale nesmíte odjet ani o vteřinku dříve. Musíte tam skočit přes na nula. Příští zastávka Městské lázně. Zbytečně tím širokým obloukem. A tak já nemám s řízením autobusu v reálu žádné zkušenosti. A v reálu bych to ani z bezpečnostních důvodů nešel dělat. A tím nemyslím moje bezpečnostní důvody, ale v tomhle beru ohled na cestující, že bych si to nelajstnul, kdyby se nějaká nehoda, nedej bože, stala. Tak autobus ani trolejbus bych si právě nevzal na svědomí. A to vzhledem právě k mému handicapu, ale tramvaj ta se ovládá rukama. Tam jsou jenom malé věci na nohu. A to mi stačí jedna noha, kterou mám relativně zdravou. Na zásloně a má ukecanou, no. No, doufám, že tady tíhle ti řidiči počkají, až já projedu tu zatáčku, protože já to nezmusím. Dobře, nepočkají, ale doufám, že to nepřiberu nějak moc. Nechci přibrat to zatracený zábradlí. Dobrý. Překvapivě se mi to povedlo. Vtipný spíše, že já už si absolutně nepamatuju, jak právě ta trasa vede. Městské lázně. Máme pár vteřinek zpoždění, ale to nevadí. Příští zastávka Republikánská. Republikánská.
zastávka autobusové nádraží. Proč jde? Tam se myslím otáčelo na tom autobusáku, že? Tam se musíte otočit do, prakticky do toho směru. Já si to říkám, to natočím 15. ale podle toho rozpisu, co mám, tak vy to neuvidíte, nebo teda vy to plánovaně teda asi uvidíte až 29. to bylo, za 14 dní až. Nedávno jsem natáčel jako jenom asi týden dopředu, no a teď víte, že mám víc jak 14 dní a jim. Autobusové nádraží. Komplikovat život, že? Marie Sklodovské. Chypečku, já už jsem tam měl být, jo. A jako jak jsem se tam měl tak rychle dostat? Nevím, jako jo, přijel jsem na, jako, než jsem se otočil všechno, tak jsem měl minutu a půl zpoždění, ale jo, no. Už to začíná. Už se dostávám do tohle režimu. Si na to vzpomínám, jak se mi zase zpět dobývá. Dobrý, když je to otočit se krásně, píčíme ho. Tady je vedle předpisů. Samozřejmě, že musí skočit červená. Proč bychom mohli dojet rychle na čas, že? Marie Sklodovské.
zastávka Staroměstská. Jdeme dál. Chtěl 50, tak bych tohle nestihl, co? Měšťanské divadlo. Já si říkal, že to zvoní, ona jede tramvaj. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Najednou ty auta víme, že mají odklid. Hradeckého náměstí. Thank you.
Novozámecká. Jo, no jednou ty auta nejedou. Jo, jak nás tady brzo čeká oprava téhleté křižovatky zase. Protože tady přibude odbočovací kolej vlastně tady na Novozámek, tady se. No, jak jezdí linka 3, tak právě sem, na tuhletu část. Plus tahle zastávka autobusu Novozámecka bude přejmenována. Protože tady bude do téhle ulice, která tu někde je, která je tady, právě napravo. Tak tam bude ústit kolej a tam bude vlastně konečná linky 5. Novozámecká. Teď to je nedodělané, ale... co autor už dával všude možně, tak příští zastávka Hubáčovka. Za tudyma bude vlastně jezdit linka 5 a jí. Linka 4 ne, ta ve hře prý ani nebude. Ale tenhle přejezd se změní, tady vlastně, teď nevím, jestli vlakový nebo tramvajový most tu vznikne. Hubáčovka. No, tady se právě za Hubáčovkou bude linka 5 odpojovat od linky 1. A pojede si po vlastní trase. Zastávka Háje, sídliště. A nepojedu touhle úzkou uličkou, což je za mě totální blbost. Zajímavý pak, že závory zmizí. Za mě je blbost, aby ten autobus jezdil tamtou uzonkou uličkou, když může tady po téhleté velké ulici. A tady jednoduše odbočit doprava. Teda doleva, ne doprava, doprava. Jsme jeli do stromu. Ale tady jednoduše odbočit doleva. A jede rovně. Proč bych měl s autobusem dlouhým jako kráva jezdit tou uzonkou uličkou a někomu tam likvidovat plot, když to můžu si takhle hezky. No. Asi, aby ta trasa vás zajímala. Jo, my stojíme vlastně tady. Co dalšího určitě, tak by měla být udělána právě ta trolejbusová trasa sem na Háje rozcestí a prodloužení linky 14 do nějaké té vesnice, teďka nevím, jak se ta vesnice jmenovala. Tak to bude další krásná zajímavost. Je sídliště. Tak, sídliště nastupujeme. Zavíráme dveře, máme minutu. Příští zastávka Antonína Barcala. Přepravní kontrola. Vážení cestující, jo, teď se vlastně připravte proč si stojíme? Prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Ne, bohu, proč jako zastavil? Tak jste slyšeli i klakson, no. Ale co si budeme, jako tam nic nejelo a on stojí. Tak jsem ho musel trošku upomnat. Tady se vlastně opravuje ten most tady, takže tady je vlastně řízení semafory. Ale vychází nám to krásně na zelenou.
stačí nějak dívat ten autobus zase. Čili trošku přidá na tu 50 a ono to začne se chovat trošku úplně jinak ten autobus. Zastávek teď projíždíme. Přitom i tady máte vlastně zastávku velkého sídliště, takže proč tady nezastavujeme, že? Další věc teda jsou ty troleje v opačném směru. Trolejbus tady žádný opačně nejezdí. No. Co mi dva opačnosti tady děláte letecké dny? Zase jednou. S volantem by se to ovládalo ještě lépe, ale volant nemám. Navíc bych tomu musel používat i pedály a ty pedály, počítače se nevím, tak nejsou pro moje nohy úplně dělané. Antonína Barcala. Zastávka Burešova. No, nebo třeba proč nestojíme tady u pošty? Taky zvláštní. Říkám, ta linka už je tak sama o sobě dlouhá, ale často mi přijde, že na některých místech to logicky, kde by stát mělo, tak to nestojí. No, to je vlastně další zastávka. Mimochodem, do kopce se rozjíždět z téhle zastávky je vždycky super, na opačném směru myslím. Burešova. Zastávka 28. října. Technicky za to bych nemusel zastavovat, když nikdo nechce nastoupit a vystoupit. Problém je, že pokud to není zastávka na znamení, tak ji zastavit musím vždycky. Ať mám nebo nemám zpoždění. Zastávka Hlavní nádraží.
dělá policajt? Co má potom člověk čekat od normálních řidičů? Je to naopak pochopitelné, že tady se nezastavuje. Měl tovar, že moc jako lidí nejde. Takový kousíček, taková chvilinka. Tady se jenom nenechte tou navigaci případně zmást, jo. Vidíte, že šipka, co je před autobusem, nám ukazuje doprava a velká šipka nám ukazuje doleva. Hlavní nádraží je skutečně vpravo, jo, takže tomuhle věřte té šipce. Nebo takhle, když nevíte kudy, věřte raději té šipce před tím autobusem, protože ta vám ukazuje na tu zastávku přímo. Kde je stanoviště 2. Ale jo, dobrý, zrovna tady z kraje. Co tam tady stojí? Jenom plzeňské progresy. T3RP. Hlavní nádraží. Ostravská kačinka. Ne, to jsou ostravské T6. Jo, to v ostrém provozu už nejezdí. Díky bohu za to. I když zvuk měli parádní vždycky to opržení. No, vyjíždíme s 3 minutami zpoždění. Teď máme zastávka obchodní. Prostě jedeme s brutálním zpožděním. A teďka vlastně tady nejezdí linka 3.
zelenou. Jako stát znova na semaforech není už příjemné. Není, jako, no... Na to, že není špička, jakože nemám plný autobus, není špička, tak poždění hezké, no. Tak je to dobré, neovlivňuje mi to bezpečnostní přestávku, neovlivňuje mi to zatím, že bych to musel zapisovat do jízdního výkazu podle dopravního průvodu, takže dobrý. Pocit, že jedu na čas. Jako, nepřijde, že bych někde stál extra dlouho. Obchodní. Zastávka Městský park. Obchodní na zdejší metro. Tramvajové metro. Městský park. Příští zastávka Antala Staška. Barská Karolíny světlé kolár. Antala Staška. Zastávka Bělovarská. Nešlo hodit ten bunker dříve?
našel jsem skakačina. Bělovarská. Jediný zastupce slovenských tramvají, a to i na celý příští rok, protože pokud vím, přibude do hry jenom jedna tramvaj, a to pražská T3, ještě s kosoštvercovým pantografem, takže na to se celkem těším. Tak tohle bylo nepříjemný jako. To se omlouvám všem. Ale za tohle jsem absolutně nemohl. Tohle bylo přímo záměrná brzda jako. Jezdím za auty tady v tom, protože to AIčko občas fakt dělá totálně nečekané kraviny. Kurý, ale takhle to zadupnul před autobusem, tyjo, no. Mě zajímá, co bych pak říkal na to, jak by to auto vypadalo s Nissanem. Jsem ani přibrzil, bo jsem viděl, že se rozjížděl pomalu. No, ale zpoždění skoro už 5 minut, jo, no. Karoliny světlé. Příští zastávka Polárova. Dost lidí, ty jo. Příští zastávka, nákupní zóna. Konečná zastávka. Tak jo, my se blížíme dneska do finiše. Děkuji, konečně. Dlouhá, to byla jízda dlouhá. Já jsem mohl jet rovně a vyhnout se tomu semaforu propadenému. Já doufám, že to tady nebude dlouho. S takovouhle to video bude delší ještě původní, co měl jen. Bude další. Šup. A ty ne. Ty
Tady už se řídíme fakt vyloženě šipku před autobusem. Podle navigace jsme měli doleva, ale to je blbost, že jo? Tady mě jdem do konečné. No a 3 minuty to jsou, takže tohle už bych... V reálu bych to u dopravního podniku musel zapsat do služebního výkazu už. Zase by byl ve chvíli, kdyby mi to... Nepsik. Mělo jako... Brali z bezpečnosti přestávky, v tu chvíli by to začal být problém. To je pro dnešek tedy z téhle hry všechno. A zatím i pro, pokud počítám, tak pro další dobu. Nejblíže tomu bude zase asi až tentokrát, pokud nebude něco neplánovaného, nečekaného, tak nejblíže tomu bude teďka až právě vánoční update, kde by měla být linka 5 a další úpravy. Tak jo, já se s vámi loučím, doufám, že jste si video užili. No a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím. Čau.